Neměl jsi trenéra, kterýmu jsi chtěl natáhnout jednu? Nemyslím si. Já jsem nikdy vlastně jakoby problém s trenérem. No přesně, s majitelem, ale ne, jako s hráčema jsem měl několikrát problém, ano, to jako jo, ale s trenérem nikdy. Nějaký jméno? Jako hráče? Ne, ale byl černé pleti, bohužel. Aha. Tak prostě jenom tenkrát mi hrozně dával čočku nějak, že čtyřikrát mě dupnul, jakože vyložil bez balonu, takový měl den. A v kterém to bylo týmu? V Harcu. A vypadalo na něm prostě, že ten trénink ho nebaví a že vyloženě mě chce pokopat, no. Tak jsem ho chytnul pod krkem jakoby a on mi takhle udělal, jakože mi chce dát hlavičku a já do toho udělal bu, to se tě bojím. No, ale mě to v tu chvíli, jak jsem byl mladý, nedošlo, že to může mít něco s rasismem. No, na mě, a už po mně šel, že jsem rasista a tak, nakonec se to vyřešilo, že jo. Párkrát takhle jsem se chytil, no.